Tak dobré dopoledne z Bruselu do Prahy. Možná, že to je na dlouhou dobu poslední pozdrav z Bruselu, protože s ohledem na současnou situaci to vypadá, že další zasedání Evropského parlamentu budou probíhat takzvaně na dálku minimálně příštích 14 dní. Takže mi dovolte, abych vás odtud ještě jednou pozdravil a prošel s váma ty nejdůležitější témata z našeho pohledu. Já, protože vedle toho, že jsem byl stínový zpravodaj k jednomu ze stanovisek vlastně k reformě zemědělské politiky, tak jsem taky koordinátor výboru KONT za Evropskou lidovou stranu a ta dlouhodobě požaduje tři základní věci. Za prvé, transparentnost zemědělských dotací, to znamená, Evropská komise musí vědět a musí mít rejstřík osob, které přijímají evropské dotace napříč členskými státy. To znamená, že bychom měli vědět, jestli někdo v České republice, na Slovensku, v Rakousku, Itálii, Francii vlastně bere zemědělské dotace a to v této době ještě není a žádný takový rejstřík nefunguje a ten by měl vzniknout co nejdříve. A druhá věc, která je tady strašně důležitá, tak vede se diskuze o zastropování zemědělských plateb. Zde česká delegace Evropské lidové strany podala nějaký návrh, který ještě bude dneska předmětem diskuze. Nicméně pevně věříme, že z této diskuze vzejde nějaký podnět směrem k radě a ke komisi, která by měla dát nějaká jasnější pravidla, aby jeden subjekt nemohl čerpat třeba třetinu evropských dotací, jako se to stává v některých členských státech, včetně České republiky. Další věc, kterou budeme probírat, tak je účetní uzávěrka rady a případ obtěžování v orgánech Evropské unie. Týká se to, víte, že Rada dlouhodobě odmítá účetní uzávěrku a spolupracovat na ní. Mně se podařilo za ten rok udělat obrovský posun s tím, že už je zřízený vyjednávací tým Evropského parlamentu, který tvořím já, Monika Hohlmeier a kolegyně ze socialistické strany, kteří bychom měli za Evropský parlament se snažit dohodnout s radou postup, jakým bude vlastně ta účetní uzávěrka vystavena. Bohužel se to nestihlo kvůli covidu ještě v tomto legislativním období, tudíž to bylo vlastně posunuto na příští rok a musíme zamítnout discharge, nicméně to, co pro vás může být zajímavější, tak je zamítnutí discharge evropskému ekonomickému a sociálnímu výboru, kde jsme zjistili vedle různých porušení, které se týkají přímo rozpočtu, tak také případ, kdy jeden z vysoce postavených úředníků měl vyvíjet nátlak na svoje podřízené, takže skončili v jeho případě v ošetření psychiatra. To byl i ten důvod, proč vlastně jsme zamítli dát discharge tomuto výboru a doufáme, že to Evropský parlament většinou vlastně schválí. Poslední věc, kterou tady budeme probírat, tak to je vlastně pravidla pro digitální služby a to je i důležitý z hlediska třeba mého, protože sám jsem byl předmětem vlastně výhružek a moje rodina opakovaně a je to, že vlastně dneska bychom měli diskutovat a zítra hlasovat tři usnesení o tom, jak by měla vypadat legislativní úprava poskytování digitálních služeb, kterou komise představí na konci roku. Evropský parlament požaduje, aby byla stanovena jasná pravidla na odpovědnost sociálních sítí za odstraňování nelegálního obsahu, předcházení nekalých tržním praktikám ze strany velkých internetových platform, jako je zvýhodňování nabídky vlastních služeb produktů online. Taky vlastně je tam výzva,
která se týká toho, že vlastně by měly i orgány začít postihovat právně různé volání po násilí na veřejnosti na platformách. Sami víte, že se potýkáme ve Francii a v dalších státech s islámským radikalismem a tato činnost by měla být jednoznačně trestná a neměla by končit jako různé přestupky, které jsou odkládány. Takže vlastně to jsou takové tři nejdůležitější věci, které jsem se snažil v 7 minutách shrnout. Thank you.